Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním prvním videu se podíváme na to, jak zahrát na kytaru písničku Gastrosexuál od skupiny Vohnout. V originálu by tam měly být ve sloce takovýhle akordy G-moll, F-dur a C-dur. A my se jako první podíváme na tu nejdůležitější věc, a to je ta vyhrávka. V té vyhrávce prázdné struny nepotřebujeme, takže vlastně to můžeme hrát bez kapodastru. My si ho tam můžeme dát, protože z akordu G-moll uděláme E-moll, z F-duru uděláme D-dur, z C-duru uděláme A-dur. To znamená, že ve sloce to pak vypadá takhle. A my se podíváme teďko na tu vyhrávku, co je úplně na začátku. Takže, z čeho jsou poskládané ty hmaty? Tohle je vlastně úplně zjednodušený. Když to vezmeme s tím kapodastrem, tak ten E-moll. Na Ečkový struně 10. pražec a pak jedete po jednom. Malíčkem přidáváte na Ečkový struně 13. pražec. Což je druhý akord. A to je vlastně jakoby ten D-dur. To znamená, že to je tady ten akord. Vy si ho zjednodušíte, hrajete zase 3 poslední struny, 3 nejvyšší struny. Takže z toho máme. Tady ten akord jenom položíme a pak přehmátneme na další akord, který zní takhle. Nejvyšší 2 struny 8. pražec, Gčková struna 9. pražec. A to uděláte. Zase přidáváte prsteníčkem na poslední struně 10. pražec. A teď chytnete jakoby hmat D-mollu, akorát když máme teda kapo, tak 3. pražec. A to je jakoby zase ten E-moll, neboli bez kapa G-moll. Pak se vrátíte, jedete vlastně tejto kolečko znova. Ale místo toho A-duru tady, což je vlastně tady ten akord, vy ho chytíte už tady a chytíte ho tak, že ho chytnete ukazováčkem přes nejvyšší 4 struny. A takhle vám to nezní. A uděláte tam ten sestup, co je v té vyhrávce, což je. A pak skočíte na ten E-moll. Takže celý dohromady to pak zní. Dělali akustickou verzi, kde si tam Honza Homola vymyslel na tu kytaru nějaký jízdy. Bylo to na tom E-mollu. A pak tam zase dělal nějaký vyhrávky na tom Dčku. To si udělejte prostě podle sebe, si myslím. Tohle myslím, že tam bylo. Občas taky během té písničky, během té sloky je fakt použitelný na tom Ačku udělat. Tady ještě ne. Zbytek písničky si akordy, myslím, najdete. Kdybyste chtěli vysvětlit i akordy a vlastně celou tu písničku, akordy v refrénu a celou tu písničku,
tak napište do komentářů, udělám tutoriál pro celou písničku. Tady šlo především o tu vyhrávku. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě tady zanechte like a u dalšího videa ahoj.